Čus, já jsem zpět s novým videem a nenechte se plést, dneska by to klidně mohlo být nějaký cestovatelský video vzhledem k tomu, v jak krásné lokalitě jsem, samozřejmě v historickém centru Norimberka, ale já jsem tady samozřejmě kvůli největšímu městskému slopestylu nic jiného než Red Bull District Ride, takže v tomhle videu se půjdeme podívat na to, na jaký trati se tady pojede, protože je to hodně speciální, hodně jiný od ostatních slopestylů, takže myslím si, že to bude dost zajímavý, máte se na co těšit, pojďme do toho. OK, takže jsme na začátku trati, pojďme se podívat, jak vlastně celá trať letošního District Ride bude vypadat. Já už jsem tady na začátku, tohle je vlastně naše startovací rozjezdovka, malá. A vlastně netka z toho, tady máme první waterpipe, je to klasický rádius, není to až tak velký. Teď tohle by měla být taková první překážka, na který se rozehřejeme. Nejsem z toho úplně nadšený, doufal jsem, že tady bude třeba nějaký wallride nebo něco takového, ale něco tady určitě vymyslím. Takže tohle je úplně první překážka, která nás otočí do druhého směru a tady už budeme pokračovat směrem do města, takže pojďme se podívat dál. Já už stojím pod druhou překážkou, což je tenhle ten klasický rovný drop, který není úplně velký. Myslím si, že budeme mít takový nějaký 3,5 metru třeba na výšku do tohohle obrovského dřevěného dopadu, což bude trošku takový na morál, ale myslím si, že to nebude žádný problém, je to, říkám, klasický drop. No a další věc, která bude neméně záludná, nebo minimálně tak vypadá, je tady tenhle ten velký wall ride nebo zatáčka, která nás otočí vlastně na první skok na trati, což je tady tenhle ten hip a na to jsem taky hodně zvědavý. Jestli znáte historii trošku District Ridu, tak opravdu je to úplně něco jiného než všechny ostatní slopestyleové závody, opravdu unikátní záležitost, i co se týče té trati, takže tohle je jenom začátek a půjdeme se podívat dál. Já už stojím na další překážce, což je tenhle step down, tady tou plošinkou. Je to překážka, která vypadá docela nebezpečně, jsem na to hodně zvědavý, až se to bude jezdit, protože přijde mi, že to má docela krátký dopad. A až člověk bude skákat vlastně přes tu plošinku, tak myslím, že to bude takový docela na morál, docela nepříjemný. Uvidíme, jak to bude fungovat. Samozřejmě vizuálně to vypadá nádherně. Takže to je další překážka druhého distriktu. A vlastně to je koncept tohohle z toho závodu. Jmenuje se to District Ride, takže vlastně ta trať je rozdělená do různých částí. Tohle je teda druhý distrikt. Takže pojďme se podívat, tam ještě nás čeká další překážka v tady té dvojce. Další překážka je tenhle ten upbox. Docela veliký je to, jsem zvědavý na to, jestli to někdo bude schopný přeskočit zase celý. Já to asi nebudu, protože jak jsem na to koukal ze předu, tak je to fakt, člověk by musel jít fakt nesmysl. A kdyby dal hranu o ten vršek, tak to by bylo opravdu nepříjemný. Každopádně pěkně vypadající překážka, velký dopad, takže tohle to vypadá hodně dobře. Krom jiného jsou tady teda nějaký skoky na kola, ale podívejte se na to pozadí, na to okolí tady, v kterém tady jezdíme. Je to tady opravdu nádherný, takže v tomhle tom je taky District Ride hodně speciální, protože jezdí v takovém historickém centru a navíc tady v Norimberku je to fakt úžasný, tak to se nepoštěstí moc často. Každopádně tohle je další district, plný kvotrů. Tady ten první je opravdu veliký, vypadá, že má nějaký 3,5 metru na výšku. Bohužel teda to není na mojí stranu, takže uvidíme, jak se s tím poperu, protože na tohle bude chtít jet hodně rychle na začátku. A potom vlastně je tady další kvotr, z kterého se otočí, takže další možnost na druhou stranu a potom ještě nějaký hip ven, takže tady určitě bude spoustu možností, jak tenhle ten district, jak tady tu část využít. Na tohle jsem taky hodně zvědavý, protože nedá se to asi říct takhle předtím, než to budeme jezdit, musíme to vyzkoušet a uvidíme. Blížíme se pomalu závěru trati, ale pořád nás to ještě čeká spoustu a předposlední district jsou tyhle ty dirty, který začínají takovýmhle něco mezi takovým hybridem, mezi spinou a funboxem, který má docela placatý odraz, ale oproti tomu docela dost prudký dopad, takže na to jsem hodně zvědavý. A potom už tři skoky, který první z nich je spíš takovej na rychlost, takovej long and low, a potom dva skoky, které jsou hodně step-upovitý a na konci quarter, takže pojďme se podívat tam, ukážeme se to ještě z boku a potom půjdeme na závěrečnou část této trati, která je
hodně legendární a myslím, že to se vám bude dost líbit. No, aby toho nebylo málo, tak jedna z dalších takových specialit tady na District Ridu je to, že na poslední část, na poslední vlastně letos dvě překážky se jede takhle výtahem do čtvrtého patra a jsme nad hlavním náměstím tady v Norimberku, jeden z nejkrásnějších pohledů tady na ty kostely a na to historické centrum. Tady to potom bude zaplněný celý divákama, takže to je potom velký kotel. Každopádně nás tady budou čekat teda ještě dvě překážky. První je takovýhle bonerlog, který není úplně velký, ale je do brutálního třípatrovýho dopadu, takže na to jsem zvědavý, tohle si myslím, že bude taky další věc, která bude docela na morál. A potom závěrečný skok, který vypadá naprosto perfektně, takže pojďme se teďka podívat ještě dolů. Jsme na prvním tréninku, který je rozdělený, to znamená, teďka jezdíme jenom ty distrikty 3 a 4, to znamená ty kvótry a dirty, takže zkusím to teďka nějak najezdit a potom později máme další trénink, který bude naopak zase na té jedničce a dvojce a potom večer máme session na tom závěrečném skoku, takže je to tady ještě takhle rozdělený, takže teďka, jak jsem říkal, kvótry a dirty. OK, takže první trénink máme za sebou. Měli jsme nějakou pauzu na oběd a teďka jdu na druhou část tréninku, což bude teda ten District 1 a 2. Takže uvidíme, jak to půjde, zkusím to nějak najezdit. A potom později večer ještě budeme mít trénink na tom závěrečném skoku, takže ještě nás toho dneska čeká docela dost. For a second, but it was nice. Oh yeah, I thought the same. Máme za sebou druhou část tréninku na těch prvních dvou distriktech.
A musím říct, že ta trať se ukazuje fakt jako letos zvlášť prostě složitá, vlastně žádný ten skok není úplně jednoduchý. I třeba ten step down, který je docela příjemný, tak se do něj jede prostě ze zatáčky, takže tam jakoby člověk v každou chvíli má pocit, že mu to prostě ujede. No a na konci tréninku úplně jsem si říkal, že bych mohl dát flipa z toho prvního dropu. Backflip z rovního dropu jsem nedělal, tyjo, možná 4 roky nebo možná i víc, tak jsem si říkal, že bych mohl jeden dát, dal jsem ho docela v pohodě. No a potom hnedka v té zatáčce prudký před tím hipem ulítlo zadní kolo a takhle jsem si serval ruku trošku bok, takže je to takovej trošku hořko sladký konec tohle z toho druhého tréninku. Takže teďka ještě budeme na závěrečný trénink na tom posledním skoku, takže pojďme ještě se mrknout na tohle z toho. Já Češiš, já Praha. I'm not hitting the boner either. Why not? Let's go! Should we 360 the bones? We should. It's a bit scary, no? With the long landing. First three or? 1, 2, 3? Yeah. Did you do the trick before? Huh? I guess you're going first. Perfect. Tak teď já. OK, tak to je všechno z toho videa. První den tréninku tady na Red Bull District Ride. Já doufám, že vás to bavilo. Zítra máme ještě jeden celý den tréninku, to natáčet nebudu, tak stejně jsem to udělal na Joyrideu a myslím, že se to docela osvědčilo, takže vrátím se k natáčení v den závodu, což by měla být sobota. Takže tak. Tak jo, hele, to už je všechno, doufám, že vás to bavilo, mějte se pěkně a zatím čus!